vítáte! Scházíme se na rozdíl od včerejška, konečně při radostné příležitosti, při historicky první tiskové konferenci po mistrovském utkání B týmu. Jak všichni víte, následuje po neuvěřitelném výsledku, čímž je vítězství, drtivé vítězství 5-0 nad tuklackým rivalem, nad rezervou Tukla. Takže naše vlastně první, bylo to vlastně první vítězství travezanského Bčka v derby Bček. A já prosím o zdůvodnění neuvěřitelné výše dnešního vítězství kapitána týmu Jakuba Nekolného. Vy položíte nějakou otázku? Nejdřív obecné shrnutí důvodu, které stojí za tak vysokým vítězstvím. Ptáme se proč, jo, proč? Divák se a fanoušek se ptá proč. Já si to proč. Dobrý, asi proto ještě chtěli. Byli jste lepší jak Bčko Tukla. Já bych to jsme si přihráli, nenakopávali jsme to jenom a docela trvalý systém a možná se dával to i trošku koukat. A byl dobrý brankář, kolik. To všechno vyšlo. Dobrá, děkuji Jakube. Máme tady nového, jednoho z nových traverzanů v této sezóně, pana Sudiase, který právě ještě tady komunikuje se svým mikrofon, nech mu to. Komunikuje se svým klobásou, ale dnes byl vybrán i fanoušky za jedno z nejkvalitnějších hráčů našeho týmu, takže i tebe se zeptám, jaký to byl pro tebe dnes zážitek a dalo se očekávat, že tady můj bratr vyhraje sázky s výsledkem 5-0. Tak já nevím, tak zážitek to byl super a chtěl hlavně poděkovat fanoušku, že byl výborný. Já vyhrál jackpot. A trenérovi za důvěru, no, to je asi všechno. Díky. Máme tu také zástupce fanoušku. Musím říct, že jestli dneska to nebyl největší kotel, tak už nevím, kde by to mohl být největší. A chci se zeptat, co to znamená? Co to znamená pro hráče, který normálně by tady každou chvíli byl na hřišti, vytvářet takovýhle prostředí s takovým nasazením a se všemi těmi ostatními? Vítěz Strnad je to mimo jiné. Jelikož teda já mám to zranění, tak jsem se rozhodl, že když nepomůžu na hřišti, tak pomůžu aspoň mimo hřiště svým faděním. Doufám. Já doufám, že ta pomoc říkal nám parkanti. Protože myslím si, že to kluku na hřišti pomáhá. A opravdu, málo si nebyl úplně jisté, ale myslím, že dneska to byl absolutně největší kotel, který tady je. Je pravda, že někomu to trošku vadí, já sám nedivím, tímto se vámi trošku omlouvám, ale prostě myslím si, že ty hráči, že se jim to líbí, že je to, že nedopředu. Jo, ty to nevnímají. Ale vnímají, oni to vnímají, že ne je to, já to vím z vlastní zkušenosti. Ne to, za sobra. Ještě prosím krátký klip. Společná otázka pro všechny tři aktéry, než pozvu prezidenta a trenéra našeho B týmu. Chci se zeptat všech tří, čeká nás derby v Břežanech a tím pádem jeden z největších zápasů jara, další derby, další tradiční velké derby našeho klubu. Takže kam nás toto vítězství nasměruje? 8 a 8, tak když vydáme pár, tak to může být. Dobře, díky, Suda. Já souhlasím s kapitánem. Takže jak to dopadne v Břežanech? Vyhrajeme, vole. Když vyhrajeme, to všechno tak vyhrajeme. Dobře, díky. A zástupce Ultras? Zástupce Ultras říká jině. Já jsem věčný optimista, takže vždycky při každém zápase, ať je to Ačka nebo Bčko, věřím ve vítězství! Díky, Peťo. Takže a já už nyní prosím Mirka Němce, prezidenta našeho klubu, děkujeme. Našeho velkého klubu. Děkujeme. A zároveň hrajícího trenéra,
zbavně toho. Míro, dneska jsi měl před zápasem velkou a významnou řeč. Udělal jsi velmi významné změny v sestavě. Poprvé, jestli se nepletu, za B tým nastoupil Karlas, nechci se plést. Ano, je to tak. A ve velmi důležitém zápase se udělal velmi významný tah s nasazením Roberta Krajníka do útoku, který tudíž odehrál ve 24 hodinách nebo ve 26 dva zápasy. Manolo, vyzvedni, jak změnil ty čísla. A zároveň tam byl, zároveň v rámci posílení zkušeností a zvednutí ducha našeho týmu se nastoupil do našeho týmu také on dnes. Takže Miro, bylo už dneska opravdu zapotřebí ty velké změny udělat, aby to konečně dopadlo? Časat bylo, ale musím vás, pro nás je asi známý, že my dáváme šanci mladým a perspektivním hráčům. Děkuju. Myslím si, že svoji šanci chytili za fakticky a můžeme s nima počítat i do budoucna. Jinak, jestli se můžu vrátit k dnešnímu zápasu, jsme to částečně pojali jako omluvu celého B týmu za naše vystoupení před 14 dny, který bylo, myslím si, že pro náš fotbal nedůstojný, když jsme, já nevím, podlehli Vyžlovce v bojích o předposlední místo. Takže tímto, já nevím, snad jsme si trošičku vylepšili profil u našich věrných fanoušků. To si píš. Takže pro nás to byla otázka, já nevím, osobní prestiže, protože to ostuda byla. Já jsem rád, že se nám to povedlo. Využili jsme trošičku klimatických podmínek s tím, že jsme vsadili na jednu kartu na velkou ofenzivu v prvním poločase směrem na tu spodní bránu, kdy jsme měli vítr v zádech. A sami jste viděli, že druhý poločas už to nebylo to pravý ořechový, ale dali jsme ještě jednoho gola. Důležité je, že jsme dalšího nedostali a myslím, že výsledek 5-0 hovoří sám za sebe. No a já vyhrál jackpot právě. Ještě jedna otázka, jedna strašně důležitá věc, protože Míra opravdu nad fotbalem velmi přemýšlí, jak jsme zjistili už na podzim v derby v Tuklatech, kdy vlastně jako zaskakující v uvozovkách trenér A týmu přišel s těmi známými hřebíkovými soustředními kruhy nebo čtverci, které nás nasměrovaly k velkolepému vítězství, a i dnes si připravil velkou strategickou novinku. Možná jste si toho všimli. Normálně hráči nastupují tak, že 10, 11 mají útočníci, malá čísla mají obránci a tak dále, jedničku brankář, tak tu maximálně tam to zůstalo už kvůli speciálnímu dresu. Ale jinak, jak jste si všimli, všechny ostatní dresy byly promíchané. A možná i to byl důvod, že již ve 12. vteřině jsme skórovali, kdy vozík s trojkou, kterou normálně by měl mít libero, nebo dejme tomu nějaký střední obránce, tak se zjevil vepředu, promíchal to tam vepředu a jestli se nepletu, Kuba zakončil. Takže jak moc tento strategický tak pomohl podle tebe? No, to byla otázka štěstí a náhody, ale takhle jsme se dohodli, že já nevím, ani vlítneme a cirka kolem 5. minuty by 2-0 bylo záhodno. Já nevím, ten čas pak ten nás nesledoval, ale je fakt, že já nevím, to byl víceméně jeden z nejrychlejších gólů vůbec, který jsem do Stuttgartu střelil. Zřejmě v historii možná byl vůbec nejrychlejší. Sice s těma číslami nám to nepomohlo, protože gól střelil hráč číslem 10, teda. Ale bylo ve správný čas na správném místě, jako to není zase taková nějaká věda, ale pokud se ty manšafty nezná, jakože my ty kluky vůbec Stuttgart neznáme, tak se jen tak přes tu polovinu na sebe jukáme, já nevím, ten má 10, ten je dobrý, ten bude hrát v útoku, omyl, on hraje v obraně, ale dává prvního góla. Já nevím, Bozejk s trojkou, to je dobrý stoper, omyl, hraje na levým křídle, než prozřeli, dal tam dva útoky, dvakrát to dobře dopadlo, jako zase, je to víceméně, že asi některým hráčům ty jejich čísla asi nesvědčejí, o tom jsme se přesvědčili teda před 14 dňama, že prostě někdo třeba ze sedmičkou nebo zbičkou hrát prostě nemůže, ale dostane šestku, hraje jako Spartesky. Takže ještě jednou díky moc všem aktérům dnešního utkání a my s Péťou ještě naposledy dnes začneme. Hoši, děkujem! Hoši, děkujem! Hoši, děkujem!